50. Topaz je vozidlo určené pro průzkum a vyzvedení především kulometnou výstrojí, vyběží kulomet ráže 14 metrů a 7,62. Dost často je výsadkové jednotky výborné kolosiče proti takovým bezvadným výkladům ráže 82 metrů, které byly přitevněny v podstatě na zadní části karoserie tohoto stroje. Sérou otočí za míru nahoru. Celkem velice dobře a rychle plavá svou známou záměry. Skáčová musíče rovnou do vody, že ne, takhle skutečně je to v podstatě VVV, tak jak to je známe dnes, ale už je s tím původním kanálem vybavený, takže to už armáda české nepoužívá. Zadupy podrahy ježdí, to jsou výmenice zarybovací granátů. Toto vozidlo, na rozdíl od normálního VVV, mělo osádku jenom 6 kůrů, řidič velitel, střelec operátor a má svůj jsou umístěny na lehce dostupném místě. Střelec operátor má k dispozici celkem 4 kusy. K dispozici je francouzsko-německá adaptérová souprava, která umožňuje použít i rakety Milan, Milan 2 a Milan 3. Vozidlo má k dispozici přístroje pro další pozorování. Jde o ruský Starlet 1, který má vozidlo může použít pro zaměřování tyto přístroje, a to může ruský trakt s dosahem 2500 metrů, nebo může použít slovenský PSF s rozpoznávací vzdáleností 2000 metrů. Vozidlo BVP2 je plně obočitelné. Celková délka vozidla je 6,7 metrů, šířka 3,1 metrů a celková výška je zmála 2 metrů. Včetně světlometrů pozorovacího přístroje. Motor je 6-valcový do V, 4-dobý kapalinou chlazený světový po výkonu 220 kW. 2600 otáčkách za minutu. Dosahuje rychlosti na silnici až 65 km/h. Rychlost v terénu je přibližně 40 km za hodinu. Maximální rychlost při výkladu 5-5 je... Dámy a pánové, další kolekce vozidel Zůza demarkační linie v Rokycane. Je to legendární tabulka T34, které jsem vás informoval o tom, že tento tank je konstrukčně starý 80 let. Před 80 lety konstruktor Košny navrhl tohoto tanku. Děkuji, rozplýval. A aby Košny dokázal, že tento tank je
skutečně výjimečná konstrukce oproti běžné výrobě tanků, které ve světě v té době probíhaly. Tak v letnu se byl do řízení tohoto tanku a jak říkají vojáci, nebo veteráni, toho se jel v těchto krutých mrazech do Moskvy, kde přijel na Rudé náměstí, aby představitelům, především Stalinovi, dokázal, že jeho konstrukce je mimořádně zdařila a schopná. Ten tank byl přijatý do výzbroje, původně měl tanou rážet 76 mm a menší věž. A je velice zajímavé, že při útoku na Sovětský svaz v červnu 1941 německé jednotky neměly tušení, že existuje více tisícovka těchto tanků ve výzbroji pohraničních vojenských útů. Kamil, a vodě. Vodě v té době ve výzbroje 37 mm protitankové kanony. A zrekonstruovaném stavu celkem 5. Prezentují se jak na bahnech, tak i na jiných akcích, ale již se zleva řídí tank T-55 AM2, to znamená modernizovaná verze tanku T-55. Kvalitní střeleckou výzbroj, jak vidíte, tak efekt, který dokáže tento tank provést, tak stojí za to, protože dneska si na tom valu ještě nikdo neskočil, natožpak, aby ve skoku vystřelil. Myslím si, že budou tady šikovní fotografové, kterých se podařujete všimnout, že je tam taková krabice, vypadá to jako ptačí budka s kolečkem v prostředku, a to je kryt pro laserový dálkoměr, který si střelec měřil vzdálenost síle a který má název kladivo. A proto celým těmto tankům T-55 AM2 se říká kladivo. Poznáte to samozřejmě, laserového dálkoměru, poznáte to podle přídavného pancéřování pomocí věže a kvůli zástěn proti kontaktním střelám. Tank je vybaven jedním plometem 7,62 a vyběží na výšku, že by afetovaný kulomet ráže 12,7 v protiletadlové verzi. Tank díky své váze není tak pohyblivý, jako byly PVPčka, co vám ukázali jak aktivisté muzea na demarkačné lidi v Rokycanech, tak i profesionální osádka PVP-2 armády České republiky. Ale tento tank je stále ve výzbroji, jak už jsem říkal, téměř 40 zemí světa a opět tak jako PVP jsou používány oběma stranami při konfliktech v Sýrii, v Iráku a při bojích s Islámským státem, kde domácí jednotky tyto tanky používají, protože v době zavedení patřili do takzvaných zemí rozvojových podporovaných východním blokem. Naší armády do této doby zaveden, ale je to T-72. Není to modernizovaná verze, toto je takzvaná T-72M. Tento tank se vyznačuje tím, že jeho motor má dvě turbodmíchadla na každou řadu válců. Jak vidíte, má stabilizovanou hlaveň, ale když ten tank navíří určitý cíl, tak když jeden točí se, tak ten tank vždy nás zvolil. Má velice je totiž vybaven automatickým nabíjecím systémem, kdy pod věží je na obvodu věže dole v korbě je kruhový zásobník, v kterém jsou založeny jak projektily, tak nábojky. Tank je vybaven
střelbem a hlaveň nemá zády to vývrt, je to hladká hlaveň. Střelivá kutovače se provádí za pomocí mechanického počátka, které nepůsobí žádné radio vlny a podobně, takže se nemůže poškodit. Je to velice primitivní způsob, ale jak se říká někdy, jednoduchost je dokonalost a v tom se ten tank T-72 vyznačuje, že paletní systém je velice operativní, ale nemá takovýto střelný kanon ráže 125 mm, ale je daleko rychlý, nabíjitelný, takže není potřeba čtvrtý člen osádky, aby nabíjel kanon munici při bojové situaci. Tanky T-72, které sloužily v naší armádě, byly v podstatě uložené, modernizované, a to předávám svému kolegovi. Dámy a pánové, ukázku jízdních vlastností pásových vozidel zabírá modernizovaný tank T-72 M4 CZ. Já jen zopakuji, že je vybaven kanonem ráže 125 mm. Co tam pěchujete? Vedlejší výzbroj zahrnuje protiletadlový kulometráže 12,7 mm a spřažený kulomet PKT hráže 7,62 mm. Dále budu pokračovat ve výšku modernizovaných schopností. Součástí modernizace systému řízení palby byla i modernizace optických a pozorovacích přístrojů střelce a velitele. Střelec disponuje ve dvou rovinách stabilizovaným pozorovacím přístrojem, kterým je integrován laserový dálkoměr a termovizní kamera pro vedení noční činnosti. Velitel má k dispozici panoramatický ve dvou rovinách stabilizovaný pozorovací přístroj s termovizní kamerou. Pozorovací přístroj velitele umožňuje nový střelby velitelem s prioritou před střelcem. Nejdůležitější modernizace je zavedení diagnostiky. Diagnostika tanku zhromažďuje a vyhodnocuje údaje ze všech senzorů po celém vozidle a o případných závadách informuje osádku, případně zasahuje do výkonových parametrů vozidla nebo vozidlo v případě možné havárie, některé skupiny dokonce úplně odstaví. Modernizací prošlo i protipožární zařízení. Jedná se o zařízení skládající se ze dvou na sobě nezávislých systémů. Jedna část pro hašení požáru v motoropřevodovém prostoru a druhá pro hašení požáru v bojovém prostoru. Pro bojový prostor byly použity optické hlásiče a tři láhle s ekologickým hasivem. Pro motoropřevodový prostor je k indikaci použít odporový drát a hašení obstarávají dvě láhle s hasivem. Pro ulehčení spouštění motoru v chladném počasí a pro vytápění bojového prostoru byl tank vybaven novými ohřívačemi od firmy Eberspecher. Pro ohřev chladící kapalny jsou použity dva naftové ohřívače Vidrony a pro ohřev bojového prostoru je použito naftové vzdušné topení. Já jen doplním, že posádku tvoří moc osoby a to řidiči se velitel. Délka tanku je rozmáhá 10 metrů, šířka 3,7 metrů a výška 2,2 metrů pověž a 2,7 metrů zaměřovač. Hodnost modernizované tanku je 48 metrů. Maximální rychlost na komunikaci 60 automobil.
u 53. pluku průzkumu a elektronického vojení zase třeba pasivní kardiokrátor Věra. Takže dnes na poslední. OT 62 Topaz, oboj živelný, obrněný transportér Československé lidové armády, ve věži, která není otočná, byl 14 mm velkorážný kulomet a pěchotní kulomet ráže 7,62. OT 62 Topaz je vozidlo, jak už jsem říkal v minulém vystoupení, u nás velice vzácné, protože co já mám moje chabé znalosti o této technice, tak jsou u nás v republice v úplně pojistném a zrovnovém stavu pouze dva kusy tohoto stroje, který právě definuje před tribunou. A jak vidíte, má vlajku za demarkační linii, protože je to jeden ze 193 kusů našeho muzea, které až na 4 výjimky jsou všechny úplně funkční a pojistné. OT 62 Topaz je vozidlo s další zajímavostí, která dnes je tam už běžná, že řídíš vozidla přes překážkou, ale sedí přímo uprostřed. Další exponátem našeho muzea je toto bojové vozidlo pěchoty. Jinak kromě nás se v celém světě i ve světě anglických ulicí nazývá BMP, což znamená bojová mašina pěchoty. Tento stroj řídí aktivista našeho muzea, ale jinak profesionální řidič BVP z nedalekého útvaru Jince, takže jak vidíte, má ten stroj pevně v rukou. Pro efekt vystřelili ze 76 mm kanonu s hlavním vývrtem, ale protitankovou řízenou střelu Maliutka jsme neodpálili, protože je samozřejmě delaborovaná pouze pro muzejní účely. BVP je vozidlo obojživelné, jak jsem říkal, je oblíbeno a užíváno mnoha státy i povstaleckými protistátními skupinami, dokonce v Iráku. Jejich na světě hodně stroje jsou zajímavé, když mají vpředu vidlicový, šestiválcový atmosférický paněný bezpečný motor, který je na jedné straně předku a na druhé straně převodovka. Vozidlo je perfektně vyvážené a za věží tohoto stroje, protože je to průzkumný, tak jsou výmetnice zalivovací granáty. Průzkumné útvary, to naše je průzkumné, to znamená vzadu, pro jich sedí pouze dva. Já předám mikrofon kolegovi, který vám řekne, že jsou BVP2. Následuje bojové vozidlo pochopit BVP2, které je přímým pokračovatelem svého předchůdce BVP1. O toto vozidlo jste mohli vidět v průběhu Vrchové Armádické republiky, v rámci dynamické části vlastností pásových vozidel bez pokolení. Takže ještě se můžete s tím vozidlem dnes rozloučit. Jedná se o vyloženou další přičemž nejdůležitější změny jsou zvolené z Na který se mohou pevně 4.
tak já tedy AB. Posádku vozidla tvoří tři osoby, dále připravujeme asi na osobě sedmou. Je bojová výhodnost vozidla, stavková dohoda je metrů, stavková šířka je 1 metr. Převodovka tohoto vozidla je mechanická se stálým záběrem úzkých kol. Na silnici dosahuje rychlosti 65 km. Takže dámy a pánové, naposledy se vám představí dvojice legendárních tanků T-34. Ten první je z válečné produkce, má tankovou věž, traktorový závod Nížní Tagil, prosinec 1944. Ten druhý má věž poválečnou. Oba stroje jsou opět ze sbírek muzea na demarkační linii. Jak vidíte, ze správných rukou jsou dostatečně čiperné, aby dokázali napodobit to, co dokáží dnešní profesionální vojáci s bojovými vozidly pěchoty. T-34 byla rozhodující vliv na vítězství na východní frontě a tudíž i na celkové vítězství v druhé světové válce, protože tyto tanky dokázaly dostatečně vyčerpat a zdecimovat německé pancéřové jednotky, takže Hitler neustále přesouval svoje elitní jednotky z východní fronty na západní a obráceně, takže T-34 těm zaslouží absolutní gloriola, protože díky svojí jednoduchosti, dokonalosti a bezporuchovosti se zasloužili zásadním dílem na moci druhé světové války tak, že zvítězili spojenci, že zvítězila demokracie, že zvítězila svoboda. Tanky T-34 se vyráběly ještě po druhé světové válce závoda těžkého strojárstva v Martině. Od roku 52 do roku 56 vznikly stovky těchto tanků, kde zůstala zachována veškerá technologie, kromě toho, že ježe byly odlévány tlakovým lítím a ne do diskové formy, tak jak se užívaly za války. Takže toto je, dalo by se říct, tam a ten dole traktorový závod Nížní Tagil, prosinec 44. Takže doufám, že jste se dostatečně pokochali řídským uměním našich aktivistů z klubu Muzea na demarkační linii v Rodicane. A nyní už se připravili. Tak, 600 koní skrývajících se pod žaluziemi tohoto stroje zabralo. Je tady zajímavá konstrukční prvek. T-34 má Vidlicový 12. válec podél osy tanku a převodovku napříč. 72, ale hlavně 55 má
tank jako dnešní nejmodernější auta má 12-válcový hlubicový dieselový motor uložený napříč a souběžně vedle něj napříč uloženou převodovku. Speciální, že se neprováděla motor už je vybaven dvěma turbomechaniky, každá řada válců 12-válcového motoru má vlastní turbo. Ta silueta je daleko nižší, je to kvůli tomu, aby byla znesnadněna střelba nepřátelských protitankových zbraní, proto ta silueta je tak nízká. V tanku jsou pouze tři: řidič, střelec a velitel. Tank nemá nabíječe, protože, jak už jsem říkal v minulém vystoupení, tyto tanky mají automatické nabíjení takzvaným děleným střelivem, takže v kruhovém zásobníku podvěží jsou na výšku uloženy jak projektily, to znamená střely, tak i nábojky, a ten kruh se točí na povel střelce pod tankem a vybere a nabije přesně ten druh projektilu, jaký je potřeba. Tím pádem odpadá čtvrtý člen osádky, protože by tam už to nějak nebylo místo. Munice je taková, že samotná nábojka je z vysovaného materiálu, který schoří zároveň se složí a vypadne jenom to na zadní to nábojnice, takže zadní zadní a nevypadávají celé prázdné nábojnice, ale jenom ta patka, která vypadá jak konzerva hocoviny. Tank má samozřejmě daleko vyšší výkon, než má klasická 55, obzvlášť 55 kladivo, to znamená A2, která díky přidavřímu pancéřování a stejnému výkonu motoru jako klasická 55 je daleko těžší, je méně obratná. 72, jak vidíte, má stabilizovanou hlaveň, má stabilizátor, takže tank, když namíří na určitý cíl, tak i když se točí a jede, tak stále míří na vybraný cíl, který je potřeba zasáhnout. Tyto tanky sloužily do... Dalo by se říct období už armády České republiky, kdy byla rozhodnuta jejich modernizace, ale to už je. Jako úplně poslední technika v rámci dnešní dynamické ukázky vlastností vozidel se představuje modernizovaný tank T-72 M4CZ, který dorazil ze 73. tankového praporu v Čáslavicích. Toto bojové pásové vozidlo se vyznačuje značnou palebnou silou, což jsme slyšeli, dále vysokým stupněm ochrany osádky, výbornou průchodností v terénu a skvělými manévrovacími schopnostmi. Jen připomenu, že je vybaven kanónem ráže 125 mm, vedlejší výzbroj zahrnuje protiletadlový kulomet. Jedná se například o rychlost vozidla, příčný a podélný náchod, směr a rychlost větru, teplota takové nápadě, váhy výzva projektu a další. Dále zpracovává směr a rychlost pohybu. Dalším zásadním prvkem modernizace je zavedení takzvaného power packu, který je v jiném izraelské firmy Nimra. Součást tohoto ustrojí je britský motor American Stondor a americká automatická převodovka. Součástí hlavní výhodou zavedení power packu je možnost snadné a rychlé demontáže a opětové montáže celého pohonného ústrojí.
Obsahuje 124 takzvaných desek, níž je celkem 95 kg plastické trhavy. Kámen v předu, kámen v předu. Deklarována proti tandemovým kumulativním střelám. Dámy a pánové, na závěr každého přesunu těžké techniky musí následovat průjezd vyprošťovacího tanku, což je v tomto případě ŽS-55, který se vám ještě předvede na ploše a je to poslední kousek dnešního dne, dnešního ročníku. Moderovali vás vysoce odborně z této věže paní kapitánka Pana Ferkálová, pan kapitán Jakub Šimíček a moderátor Českého rozhlasu a České televize pan Václav Žmolík. Dámy a pánové, z mého pohledu za nadací pozemního vojska považuji bahna 2000. No a tady jsou ještě závěrečné titulky, když dovolíte. Nejprve za armádu České republiky. Takže já bych v prvé řadě chtěla poděkovat všem těm 14 stovkám vojenských profesionálů, příslušníků aktivních záloh a žáků vojenské střední školy, kteří se na této akci podíleli s více než 500 kusy techniky. Celé to pro ukáze stálo na příslušnících 7. mechanizované brigády, konkrétně se jednalo o 80.